Já vás zdravím, lidi. Máme... Co to máme? Neděli večer, to znamená, že máme herní stream na Twitchi. A abych vám pravdu řekl, já jsem vůbec nevěděl, co dneska prostě hrát, jo. Takže jsem si říkal, OK, dám anketu, tak jako dám jako tak jako hry, které by mohly být tak jako trošku hratelný na tom streamu. Tak jsem tam dal Hearts of Iron, dal jsem tam Darkest Dungeon a dal jsem tam World of Warship a hledím na to teďka a jako vyhrává prostě World of Warship, jako což mě teda jako dost překvapuje, se přiznám. Dostalo všechny hlasy. Takže jako OK, jako jo, prostě OK. Jinak zdravím všechny, co jste přišli, určitě. Já se to zase musím zdravím Aleše, zdravím Alfanika, Cezer Bedlu, Petrio, Skyvera i Tomáše. Ty jsi nehlasoval, hele, tak to musí zahlasovat, hele. Tak jako prostě tady je hlasování. A což není úplně špatný nápad. Moment. OK, takhle. Se vám to teďka trošku mění teda jako. No je to pořád takový jakože takový jako různý. Ale dáme tomu chvilku času, lidi. Lidi, povím vám, co se mně stalo, protože jako víte, že já jsem kliďas, jo, já jsem kliďas a mě hned tak něco nenasere, jo. No a moje oblíbená komerční banka mi prostě poslala novou kartu, jo. A hele, já mám rád, když se ty věci jako nemění. No a oni mě teďka poslali kartu, která je bezkontaktní. Přestože když mi ji nutili před 3 rokama, tak jsem mi jako vysloveně řekl, že chci jenom kontaktní, že prostě bezkontaktní kartu v žádném případě, jo. A oni teda jakože jsem tam volal, ne, prostě na tu helpline, nebo jak se to jmenuje. No, pane Novák, bohužel, už jako všechny karty jsou bezkontaktní. Takže já jako zítra to nestihnu, ale tento týden musím navštívit svoji bankovní poradkyni a vysvětlit jí, že jako prostě ať si to nějak zařídí a jako že prostě jako já chci teda jako bezkontaktní, teda že chci jako jenom kontaktní kartu, že bezkontaktní nechci, jako jo, tak jsem teda zvědavej. A jako Skyvere nevěřím tomu, že se nevyrábí. Jo, jako určitě ještě jsou, jako jo, to prostě není možný. Tak dívám se na tu anketu. No, problém Aleši Sofine, Aleši, problém je v tom, že já jako nevidím jediný důvod, proč bych měl mít jako bezkontaktní kartu. Jo, já ji prostě nechci, nechci mít bezkontaktní kartu, která jako kterou ti může někdo oskemovat, jo, prostě, když půjde vedle tebe a tak, jako nechci, nevidím jediný důvod. Hoď to chvilku na indukční plotínku. Ty, já jako Aleši, já nevím, jestli to tak jako jenom tak nejde oskenovat, jo. Já to nevím a já si tím nejsem prostě jistý. A já jako nevidím jediný důvod, proč bych měl platit bezkontaktně, jo. Jako mě to nedělá problém, takže budu určitě. Skyvere, zaprvé, proč myslíš, že ji nemám, jo, jako. To je jako velice dobrá věc, mimochodem, ale tak to je jedno.
Ne, tak jako to jsou, jo, já tu kartu platím minimálně a když už tou kartou platím, tak jako, když si jdu koupit cigára, tak jako rozhodně neplatím kartou, že jo, prostě, jako, chápeme se, jo, stigur, jo. Ale takže pořád to vypadá na ty... A nebo víte co, já tu, že bychom to ještě můžeme tu... Tak, jako, no v žádném případě, tyhle. Ale Skyway mě vůbec nezajímá, že je 21. století, jako, mě to vůbec nezajímá, jako, mě to vůbec nezajímá. No, pamatuj si, že od Orwella 1984, že to je varování, to není učebnice, jo, takže... Hele, víte, co mě napadlo? Tady je 24 hlasů, jo, a je tady 10 lidí, takže ještě tu anketu restartneme, co vy na to? To mně přijde tak jako fair. To mně přijde fair, protože jsou úplně jako, jo, hledím na to. Ale restartneme anketu, já ji hodím znovu. Ale lidi, nahažte mi to prosím tam. No ale jako OK, jakože tvoje máma, jako prostě moje máma možná taky, i když vůbec nevím, jo, asi těm zkratkám doufám rozumíte, jo. Herzo Byron, Darkest Dungeon a World of Warship, jo. No, jako ještě jednou, CZ vedlo, já jako platím kartou minimálně, jo, prostě karta je pro mě takový to jako poslední, jakože když potřebuji třeba větší obnost peněz a tak jako, jo, zaplatit, tak prostě to platím kartou, jo, ale jako rozhodně neplatím kartou prostě v hospodě nebo něco, jo. Bario, čau, hele, nezapomeň, Bario, hlasuj, co budeme dneska hrát, já to tady kupnu, ty se tam teda prozměňujeme 4 hlasy ze 13. OK. Jo, Hearts of Iron 4, Darkness Dungeon a World of Warship. Fakt jako Aleši, ne, já si myslím, já nevím, já prostě, jako víš co, ono stačí jako, jo, to já neříkám, že ti z ní jenom vytáhne peníze, jo, ale už prostě je to stopa. Hele, Crusadery, no, jako Crusadery jsme skončili, Bario. Jako Crusadery jsme dohráli prostě a udělali jsme Imperium velké a přiznám se, že jsem dneska zkoušel hrát hrát vlastně tu mapu z Crusaderů, jsem si přetáhl do těch, jak se to jmenuje, Europa Universalis a přiznám se, že to byl hrozný oprus to hrát, jo. No, že tady jako hrát za takový jako obrovský blob bylo takový jako oprus, no. Hele, tam žádnou závěrečnou animaci neuvidíš, Bario, fakt, jako to prostě skončí. Jo, tam jako nic jako závěrečná animace není. Lidi, hlasujte, jako vy na to kašlete, zatím jenom 6 hlasů v tom je. Anketa o to, co budeme hrát, Voltisi. Jo, Hearts of Iron 4, World of Warship a Darkest Dungeon. Protože fakt jako nevím, co hrát. Fakt nevím. Je fakt, že asi nejhnusnější hra je ten Darkness Dungeon, že to je prostě hra, kde
kde to bude jako hodně zlý, jako jo, to prostě, to je taky jedna z těch zlejch her. A vidím, že teda jako neomylně se ji vybíráte. Hm, dobrý, OK. Of Warship, to je prostě simulátor, námořní simulátor. Ne, World of Warship. Ty bláho. Já vám to ukážu, co to je teda. No, to je tohle. Prostě, tohle je World of Warship. Jo. Ano, překvapivě tam je letadlová loď, co byste taky neočekali, že? Jenom 10 hlasů, fakt. Tak Volty si, tak jako, hele, tak nemusel se na ně dívat ze záznamu, mohl se podívat jenom na moje krátký sobotní video, který jsem, kde jsem dal jako prostě ty asi ty nejzajímavější věci. Věci z toho celého streamu. Tak jo, ale tak já si myslím, no tak jako kašlete sice na to hlasování, takže dáme ten Darkest Dungeon, OK. OK. Pojďme na to, no. No, takže momentiček. Mikrofon tady tenhle vypojíme, zvuk plochy zapojíme. Takže máme rozhodnuto. Takže máme Tomáši rozhodnuto. Darkest Dungeon. A teďka nevím, jak tam budu mě nastavený to overlay, ale tak jako třeba to bude, jo. A nebo taky ne, no, jako uvidíme. Asi mi nefunguje zvuk. Nekoukal jsem na Moravce. Hele, tak která... Ano, toto smažem. OK, takže DLCčka... Ty vole, jako... No, tak to se hrozně těším teda. DLCčka si tam dáme. Hele, lidi, jako, lidi, já jsem to nehrál, jo, takže normální obtížnost, no. OK, jo. Takže... OK. Ale lidi, ten zvuk zapnu, jakmile se dostaneme
zničil dostavník a do něj budete muset vytvořit cestu k Hamletovi pěšky. Dobrý. Ta čeština je tam teda kvalitní. Čekaj, já tady posunu tady tohle, takhle. Já se pokusím k tomu pustit nějakou hudbu, jo, teda k té hře, ale nevím. Jo, a já musím ještě teda... Takže změníme hru. Tak, OK, aktualizovaný. Tak, lidi, tak. Nastavení, zvuk. Jedna, dva, tři, slyšíte mě? Snad jo. No. Takže. Hele, lidi, to je prostě nějak jako, že se chodí nějakým dungeonem, jo. A všechno vás tam zabíjí, jo. Takže to si myslím, že by mohlo být super. Jak se to ovládá? Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Okay. Ah, Emmet. Emmete, čau. Přišel jsi, měli bychom si pohnout, ty vole, drž hubu, ty vole. Dispatch this dog in brutal fashion, that all may hear of your arrival. No, tak nějak je zabijeme. Hele, nějak je zabijeme. Takže, tady máme nějaký útoky. Otevření žil. Proč to neukazuje kolik? Je tady někde, kde, kolik tím? Jo, poškození 1 až 3. Poškození 3 až 7. Jo, to se mi líbí. Poškození 3 až 7. Tak a teďka bychom mohli 2 až 4. On má 3, tak dává samozřejmě, logicky. Sakra. Dandy, Saxo, Storinko, všechny vás zdravím a teď už ho zabijeme, tyhle. Asi, doufám. Jako fakt tu hru neumím, jako fakt to hraju, jsem to hrál jenom jednu chvilku. Něco mi říká, že možná nebyl úplně nejlepší nápad si to... Nothing unchecked. There is much to be found in forgotten places. An ambush. Send these vermin a message. The right Šlo by větší okno. And their kind is no longer welcome. Aha, já to mám jenom v takovým malým okně. No, to jsem si vůbec nevšiml. Jasně, že šlo, Aleši. LOL. Aha. To tomu asi udělá dotku, že jo? Jo, má dotku. Něco na něm tiká. Tak. Čtyři až osm. Jo. 6 až 12. Pojďme. Oh.
Au. Jak to zase střílí? Já to vůbec, jako vůbec nevím, co dělám, jako jo. Koho si jsem teďka zabil, což je dobře. Tady toto vystřelí na oba, jo, a on má 12. No nic, tak vystřelíme na oba. Lidi, já jako vůbec nevím, co s tím, tyjo, jako. Zničíme tady tu mrtvolu možná, jo, výborně. Jako asi to tady na poprvé přežijeme, ale... Co mě říká, jestli jsme si neměli dát tu lehčí obtížnost. Tak tím toho zabijeme, OK. Fuj. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Lidi, nevím, nevím, teda jako. No, Red Roach XCOM bude na programu v úterý. Such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Jako toto je teda jako hrozně divná hra, tyjo, jako, já vůbec nevím, co mám dělat. OK, no, tak jako, že jsme ve vesnici, dobře. Tak, tady máme plno věcí, pomož si, kde můžeš. To je bomba, to jsem, takovýhle nápisy chci jako... Tak, co je tady toto? Vzpomínky předka. In time, you will know the tragic extent of my failure. Jo, tohle nás všechno čeká. Časem pozná, že jak moc byla má selhání tragická. Co to je toto? Women and men, soldiers and outlaws. Fools. Jo, tady můžeme někoho rekrutovat. All will find their way to us now that the road is clear. Okay, a toto je co? Hřbitov? Jo, tady je budeme, aha. Covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Lidi, jako tady toto je, že se chodí, že se naverbuje parta. Naverbujeme si další hrdiny. Naverbujeme si... Aleši Sofine, to si píš, že to sleduju. Vyrazit, ty vole, počkej. V klidu. V klidu. No nic, no, tak jako OK.
Ale tak... Ty jako, ale zvolili jste si to jako, jo? Jako zvolili jste si to. Tady toho našlapance teda pojmenujeme. Takže bude to Stigur. No a jdeme na to. Teda počkat, jak jsou další. A mecca of madness and morbidity. Your work begins. Počkat, kam můžeme jít? Panství Twitch, mapa tmy. Učedník, no dobře. Hele, takže vezmeme ještě tu holku a vezmeme tady tohodle. Tyba, jako úplně... Aleši, ty vole, jako, jako musíš teda líp jako trošku. Musíš líp, tak co si vezmeme s sebou? Measured now in gold, later in blood. No nic, tak jdeme na to. Bude sranda. Takže jdeme do další jeskyně. Máme partičku 4 hodiny, kterou vede Stigur. A předpokládám, že tam umřeme. No, ale to nevadí. To nevadí. Chtěli jste to? Máte to. Taky by mě zajímalo, co je Irma. Co jdeme? In radiance, may we find victory. No, takže. Hodíme tady na něho cosík. OK, toho obráčilo. Zkusíme vystřelit z pistole na ně, to by jim mělo vzít životy. Tak, a tady ta babička. 1 až 3, 1 až 3, on má 3. Jo, ta to zvládla krásně. A teďka tady ten by mohl... Tyva, krásně jsme to zvládli, krásně jsme to zvládli. OK. Co si tam bylo, všechno si vezmem a teďka mi řekněte, kde je ta mapa, tyhle. A jdeme dál. No ty hurikány jsou hrozně strašný teda, no. Rožneme si. O, Ezakieli, díky. Je moc dobře, že důvěřuješ tady takovému skvělému kanálu. A do prdele. No. No nic, tak zkusíme vystřelit. To by jako zasáhlo všechno. Tak všechny to nezasáhlo, OK. Tak.
A zkusíme tady, taky nezasáhlo, výborně, takže tím jsme jako vyčerpali množství štěstí, co jsme měli. Výborně. Tak, teďka tady... Inkognito hraje se Darkness Dungeon, což je taková jakože divná hra. Jako já to vůbec jako neznám, jo. Kritický zásah. Prostě chodí se dungeonama a máš svou partičku a bojuješ proti dalším partičkám. Proč zase uhnula, ty vole? Hele, to je nějaký, nevím, co to bylo, zkusíme tady tohle teda. Výborně. Hele, to je nějaký fanatický obvinění. A je to prostě jakože hrozně dobrý. I když mohli bychom ho zkusit aj praštit po hlavě, že jo. Krása. Rožneme si a jdeme dál. Tady nic není? Tak to je super. Wow. Bitva. Rekvizita. Past. No jistě, tak jdeme sem, no. Tady je někde past. Is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Okay. Tady tady neměla být bitva. Proč je tady bitva? Sakra. Co mi říká, že tohle bude bolet? Au. Ale tady se zdvíhá nějaký stres, což jsem někde slyšel, že vůbec není dobrý, teda jako, jo. Jo, tiká dotka, to je dobře. Au. Tak, teďka zkusíme zase takový tu účtenku, ano. Au, ty vole, ten dostává brutálně. Jedna až tři. Dva až pět, jedna až čtyři. Ale tak zkusíme. Dezorientující výbuch. Výborně. Tyba tak jako jak to říct, když ho dezorientuje, tak hned zase utočí. Sousedka tvrdí, že jsme moc na hlas. Tak a teďka je pěkně zastřel, jo? Tak, hezky, jo. OK. Šikulka, výborně, vybereme truhličku. Oh shit. Protijet. Výborně. Kde mám to jídlo? Jdem dál. No. Tož pojďme. Nebojíme se vulkanic, tady je nějaká past. Ty vole, jsem viděl, že tam je, ty vole. Hele, cílem je prostě projít ten dungeon, no, nějak. A neumřít.
Okay. Se teda nějak výrazně zatím nedaří teda. Efficacy unwitnessed by his own eyes. Zapálíme si pochody, ať je světlo. Ty, hele, jak budeme ve městě, Aleši, tak mě připojím toho Eliátora, jo. To jako musím říct, jako historky s Eliátorem, jako to prostě... Takže zkusíme ho dezorientovat. Výborně. A teď ho zkusíme... Ne, ale tady toho zkusíme poléčit. Toho potřebujeme poléčit. Tak, a teďka EET, jo? Normálně hraju to na písičku. Takže morový granát. Budeme tady na tohle. Au. Takže opět to zkusím. Ty vole, no. To se nepovedlo. Tak, EET. Ty vole, on furt neumřel. Proč jako neumřel? Tak je zastřelit, prosím, jo. Tak, to bychom měli, ty vole, jako... Tak zrovna tady tenhle hrdina vlít energii do žil nepotřeboval, no ale budiš. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Jo, takže jdeme tady, OK. Toto jsme už prošli. No, by the way, jak dopadl včera stream? Já jsem šel spát asi, já nevím, ve dvě. Ve stygu je nějaký. Jako jede hodně na sebe, teda musím říct. No, OK, no, nevadí. Hlad? Výprava dokončena. No oni zase to dojedeme celý, ne, těle, tak jako nejsme žádní ti. To vy zvládnete, ty vole. Even the cold stone seems bent on preventing ty passage. Vole. Uf, fuck you. Takže tady je nějaké... No. Takže tady na toho hodíme, ať mu tichá dotka, jo. Au. Tak. Tady asi dáme to takhle. Au, jo. Unikl. Tak. Toto je hrozně super věc. Výborně, jeden dole. Au.
Babka bude léčit, nebo? Radši bude léčit, že jo? Au, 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 au. Au. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. What? Adversity can foster hope and resilience. Tak. Tak, hodíme tady tohle, to by mělo začít něco tykat. Tak, tak, teďka zkusíme tady vystřelit. Tohle ten začíná být jako... Výborně, výborně, výborně. Tyva, jako tady tento je na hranici smrti, jako jo. Ale máš na to, tak, pojďme. Výborně. Tak, teď to na něm tikne a doufám, že nestřelí. Jo, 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 jo. Tyvo, to je dobrá, tyvo, to je dobrá. Tak a ty ho zabij, tyvo. Yes. This expedition at least promises success. Kurva. No? Okay. Tady, a jo, a teďka se na těch, teďka potom se na těch hrdinech objevují různé jako pozitivní a negativní věci. Stigur, nenávist k lidem. Co na to říct? Co na to říct? Jo, dobře, vylepšení zbroje. Unplumbed dimension of delirium are tenuously thin here. No. Opatství, ty vole, jo. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise. Jo, tady se totiž může... Jo, tady se můžou ti hrdinové nějakým způsobem jako vyklidňovat asi, co jsem to tak jako chápu. Že třeba jako Gilpin je teda na tom dost špatně, no. Podíváme se, jestli máme nový hrdiny. OK. Rozhodně najmeme. Ale učedník pana, ty vole. Saxo, jsi tady? Ne. Morová lékařka. Dáme do zázobojníka. To je pana Ezekiela, když dneska to.
Když dneska resubnul, tak dáme pane za Kyla teda. Morová lékařka jim bude slušet. To jsou hosty, ty vole. No. No hele, ale jako teda, jako v každém případě... Hele, Skyvere, ty vole, jako posíláš jenom ty, ty vole. Jako ty posíláš jenom ty, neblázni, ty vole. OK lidi, OK, Skyver je hrozně moc díky a lidi, storka s Eliátorem, Eliátor ve škole, prostě bylo nějaký jako, nějaký prostě s rodičema, jo, že děcka tam seděli, paní učitelka něco vykládala, to mi říkala babička, jo, a babička byla hrozně nadšená z toho, jak prostě Eliátor tam potichu sedí prostě a fakt jako, jo, prostě, že je úplně v klidu a nedělá bordel a tak, ne. Až do té doby, jo, on prostě měl celou dobu ruky pod lavicou, jo, a fakt jako prostě tak jako to, jo, takový. A do té doby, než teda babička jako zjistila, že Eliátor, oni dostali zámek na skříňku, takový ten malý zámeček s klíčkem, jo, a on celou dobu pod to lavico prostě rozebíral jako, jo, ten zámek, jako jo. Takže asi tak, jako jo. Takže asi tak. Třeba jsem s Máti včera jsme byli někde a ona mě vykládala ty příběhy, že s Eliášem nějak jako, že Eliášku, co máš za domácí úlohu? Já nevím, já nevím. A ty nemáš a jo, že paní učitelka jim dává takový jako, takový kolečka jim tam dělá, jako že to jsou domácí úlohy a neudělala ti paní učitelka nikde kolečko? No, ale to je domácí úkol. No prostě jako, to je domácí úkol, jako jo, to tam někde mám, jako jo, takže výborný, jako. Eliáš donesl nějakou jedničku. Eliášku, za co dostal tu jedničku? Já nevím, prostě. Takže jako, tak jako asi Eliátor ve škole, jo, jako fakt se máme na co těšit, jako jo. Tak. Hele, Staroido, já absolutně netuším, proč někdy jde nastavovat kvalita, někdy nejde. To prostě vůbec nevím. No. To jako... Presi má by the way dobrý trade, jo. Po zhlédnutí opravdových zvráceností v sebe městě nehodlá modlit, jo. Co na to říct? co na to říct prostě, no. Takže dáme, hele, hodíme. Asi teda nebudeme... Počkej, opatství, kde je ta hospoda? Krčma. Takže. OK, takže pošleme presy do hospody.
prostě, ať si dá panáka. Čímž pádem nepůjde na další výpravu. A koho ještě hodíme na lavičku? Hele, tady ten je dobrý dvojka, tady to je trojka, tady to je jednička. Já potřebuji někoho dozadu, tyjo. Stigur jde. Jednička bude Stigur, dvojka bude tady ten, trojka bude tady ten. Ty bláho, jako vůbec nevím, jak to, ale lidi, já tu hru vůbec neznám. Já tu hru prostě vůbec neznám. No hele, ještě teda pana Ezaka. Ještě pana Ezaka hodíme tady. Ne, tak pana Ezaka nehodíme sem. Ne, Saxa půjde tady. Saxa půjde v klidu jako se pomodlit. No a jako nějak to poskládáme, ale teda nevím jak. Já potřebuji, nevím, koho mám dát dozadu, jako. Nikomu se nechce být vzadu. OK. Tak jo, tady ještě něco, ty vole. OK. Nevím, co to sice dělá, ale tak dám mu to. Tak jdeme na to. No. Zkusíme to takhle a takhle. Vezmeme si pochodně, svěcená voda. Že by tady toto bylo na stres? Jo, lopaty si vezmem. Ale inkognito. Tak, zásoby teda máme. Nemáme, ty vlastně nevzali, jsou idiot. Hodně jídla, hodně pochodní. Asi jo, no. Léčivé bylinky. Jdeme na to. Jako prostě, no, jako, hele, já fakt, já tu hru neznám, jako, já tu hru neznám, jo, fakt ju neznám.
Ale je to takový, jako že prostě to nabere hrozně rychle spát a jako vibe a zdar, jako jo. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line. No nic, tak jdem. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Hele, napíš se z toho. OK. Rožneme si a jdeme. OK. Tady nic není, dobře. Bitva. Jo, tady je něco. OK, dobře. Tady je něco. Kořist, výborně. Rožneme si a tady je bitva. To nevypadá dobře. To nevypadá vůbec dobře. To vůbec nevypadá dobře. Jakoby to, ty vole, jako OK? Ty vole, taková sra hned ze začátku? No. No. Hele, EET dostanou, až se dostane Stigur na řadu, jako. Střelba z pistole, no. To jako není moc velká naváděná střela. 2 až 5. Střelba z pistole 4 až 8. Ty vole, no. Tak, co mi dělá tady tento? Dostal dotku. A tak, a teďka naše oblíbené EET, ano. A teď jsou na řadě zase oni, teda jako, což mi nedělá vůbec žádnou radost. Ty vole, ten je úplně v prdeli, jako. Pan Ezakiel je úplně v prdeli. Ale ty vole, to bude. To není úplně dobrý, jo. To není úplně dobrý. OK, jeden umřel. Tak a tady toto by mělo, jo, tady toto má taky dotku, výborně. Ty on to, to není dobrý, to není dobrý. Jako tady to dole, ten stres, který se zvyšuje, to vůbec není dobře, jo. A tak to zkusíme takhle. OK, vystřelíme, jo.
Ty vole. Ale první fight jako a jsme v prdeli jak Baťa s dřevákama, jo, lidi, jen tak jako orientačně. Takže najez se. Co to má? Tak jdeme dál, no. Ty vole. Nic si z toho nedělete, já jsem taky překvapené. Tak, zkusíme nějaký krvácení nahodit. OK, to se povedlo. Tak. A tady taky něco tiká. Au. Tak, teďka zkusíme tady naše oblíbené. No jako inkognito, ty vole, tak jako chápe, jako nebudu riskovat, že umřeš, ty vole. Tak teď co na řadě oni? Tak toto se povedlo. Ten umřel, výborně. Ten neumřel, škoda. Au. Výborně, Stigur prostě skvěle uhýbá. A tady ten ještě nemá jméno, takže neuhnul. Tak, co pak máme teďka? No, tak tady Incognito teďka použije tady ten super sek, tyhle. Výborně, výborně. A to není dobrý už. No. Narůstá nám trošičku stresíček. Tak, EET a je to doma. Tak, hele, Incognito. Prohledej tady tu bednu, jo. Ups. Ups. No nic, tak jdeme sem, no. Takže Incognito, zkusíme ho. A Incognito dostane takovou hračku, ty vole. Se najez. No nesmím s tím jídle. Ups. A do prdele, ty vole. Do prdele. Kdyby to nám tak jako nenápadně umírá. Tady je pas, ty vole. Ale tady je... Mechanical hazard possessed by evil intent. Ale do prdele. Jasně, to víš, že dostaneš poctivý podíl, vole. Jo, buď v klidu, ty vole. Ty jo, tady nic není. Uf. Bitva. No, tak partička. Tak, hodíme tady ten sekáček. Milujeme věci, které dělají dotky.
Tato sice dotku neudělala, ale i tak ji milujeme. Tak. Zkusíme zabít tady tohohle kreténa. To se nepovedlo. Ty vole, jako paranoja, ty vole, jo, jako potřebuju... 4 až 8... Hele, ať tady tiká ta dotka. Jo. Protože netiká dotka, ty vole, já jsem chtěl dotku. Takže na klasiku. No a teď jsou na řadě oni, ty vole. To a killing blow. Oh. Inkognita to muselo bolet, viď? Ty vole. Inkognita nechce umřít, ty vole, no. Zabije, ty vole, zabije. Tak, teďka si tady tak jako vystřelíme tady na tohle. Ty už po druhé? Jo, ty vole, jasně, pojď dopředu. Proč tady není to krvácení, ty vole? Hoď mu to krvácení. Ne, ne, jo, dobrý. Zach to naštěstí vykryzek. Tak, teďka bych prosil jako tady tyhle dva. Pryč. No. A potřebuji tady toho zabít, ty vole. Tak. Nevystřelí na inkognita, ty vole. Hlavně ať nevystřelí na inkognita. Sekni ho do hlavy. Tři až pět. Takže tři až pět. Bereme všechno. As victories mount, so too will resistance. To nevypadá úplně dobře. Ale tak, stikoušku, podívej se, co tady je. Vem to všechno. To prdele, ty vole. Jako fakt, hlavně je mít štěstí, no. Ale tady se tak jako posun. A tady se, počkej, tak, takhle. A běž tady, tak. Běž úplně dozadu, nikomu. Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. What? Bože můj. A teď to nastalo, jo. Teď se hrdinové dostávají do stresu, jo. The shadows whisper of conspiracy. Jo, a prostě jako různě to na ně padá, jako jo. Dobře, takže všichni jsou ve stresu, výborně. Výborně. No. Takže vystřel na všechny, paráda. Ty vole, jako to je v prdeli, vole. No. Precision and power. Takže tady toto je na klasiku, že? Au.
Čověče, inkognito, toto jako... Ty vole, jako, dobrý, dobrý. Takže, pane Ezekieli, zkuste aspoň někoho zabít. OK. Injury and despondence set the stage for heroism. Ty vole, u toho Ezaka už je ten, teda u tady toho bezejmenýho, ty vole, toho jsme ještě nepojmenovali, a ten je teda jako hodně ve stresu. Martin Kubeš, co to připomíná mi ten rozhovor Red Rogi. Ty vole, jako ten tady tento je problém, jako tenhle borec je problém. Takže zkusíme trošku to, opět jako obvykle EET, výborně, krásně se nám to vyčistilo. A teďka bychom chtěli pěkný výstřel. Toto nebyl pěkný výstřel. Ty vole, to tam na ně padá. Zab ho, prosím, zab ho. Takže opět dáme tu písničku. Vole. Tak teď, prosím. Výborně, aspoň něco, ty vole. Aspoň něco. Jo, se tě to líbí, ty vole. Takže opět písničku. The blood quickens. Jo, takže zkusíme vymazat tady tyhle dvě těla. Tak, teďka zkusíme tady tohle jako už konečně zabít. Prosím. No, jako, jo, tak jako toho jsem dokoukal dokonce a ten byl teda brutální, tyvo, ten byl teda brutální. No, jako, přišel mi jak taková, jako, nevím, jak to říct, jako. OK. Najez se, ty vole. Lidi, mám z toho takový trošku špatný feeling, ty vole. Takže tady je opět past. Podařilo se nám ji zvládnout tu past. No ty vole. As the light gains purchase, spirits are lifted. Jste kurma drsný hlásky, pochodujete, jak kdybyste věděli, co děláte, vy idioti. Tyva, tady nic není. Fuh. Tak to jdeme prostě pryč, takže tady bude další bitva. Jú. Hele, vemte si. Ještě si vemte trochu toho jídla, ty vole. Hele, ještě si vem to jídlo, ty vole.
Jo, dobře. OK, tak to by snad jako... No, tak možná ne taky, že? Dobře. Tak. Takže tady bych prosil jeden výstřel. Výborně, trefilo to všechny, to je moc dobře. Hele, v klidu, Stigure, v klidu, v klidu, v klidu. Tak, teďka. Jo. To nevadí, to nevadí, ten to netrefí, protože to je debil. Tak, ty nám zahraj inkognito. Ježíši Kriste. Tak, teďka bych prosil tady tyhle vymazat. Výborně. Bože. Tak, teďka... Ty ono to netrefil. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Výstřel. Teď na mě hodíme tohle. Teď už nezautočí, už nezautočí, už nezautočí, zautočí, tak nic. Nedostaneme se s něčím až na něho, nedostaneme. No nic, tak hodíme tady tohle, jim to vyčistíme a teďka by se už mohli nějak jako, že jako třeba tady ten neznámý hrdina. Seize this momentum. Push on to the task's end. Tak tady se podíváme do knihovny. Jo, jasně, však toho stresu může mít milion, ty vole. Hele, toto je poslední souboj, jo? Poslední souboj. Takže se... Hele. Is struck. A blazing star is born. No. Ty vole, on už střílí sám od sebe, jo. Pěkně. Pěkně, pěkně, pěkně. Netrefil, výborně. Takže zkuste tam, já tohle chci. Tady ten srp, výborně. Už hlavně v klidu, hlavně v klidu, ty vole. To poslední boj, tak jako to... Ty vole. Tak to začíná dobře, jako. Another one falls. More blood soaks the soil. No, konec konců ani jsme ho neznali, jo, jako prostě přišel, jo, neznámý hrdina, no tak jako co s ním, že jo? Vydrž, vydrž. Tak, zkusíme ho dorybat. OK. Fuf. Executed with impunity. Fuf.
Ale jestli bude otevřít tu truhlu, ty vole. OK. Ty krásu. No, přátelé. Tyranství, beznaděj, paranoia, neznám jedina. Netrefil, Ezekiel, náchylnost ke studiu temných věd, ty vole. To separate them. Action and consequence will invariably have their dreadful reunion. No. Tak. Ty vole, kde je Presi? My jsme nechali Presi v hospodě, ty vole. Make no mistake, we will face ever greater threats. Our soldiers must be ready. Jo, tak tady se asi vylepšilo lidi. A co je toto? Kovář. Once again, the forge stands ready to make weapons of war. Uf, no. Takže ve výsledku máme, jako je, no, tak to je super, ty vole. Elusive, evasive, persistent. Takže máme další dva hrdiny. Což je dobře, protože naše skupina je teda značně v prdeli. Takže... Ty vole. Lidi, neznáte aspoň třeba někdo tu hru, ty vole? Takže co by udělal Stigur? Takže Stigur se bude modlit. OK. Co Ezekiel? Ezak půjde do hospody. Ezak nepůjde do hospody. OK. A inkognito. Co inkognito? Učedník šašek, tyva. Já nevím, kam ho mám hodit, tyva. Asi se trošku zbičuje. No. Do hospody, ne, tyhle. Tak, tady vylepšíme. Vylepšili jsme success zbroj. No ale jako já mám málo lidí teďka jako. Já mám málo lidí. More arrive, foolishly seeking fortune and glory in this domain. A já nemůžu teďka na další jako výpravu, ty vole. Máme tady, jo. Vykradač hrobu, my nemáme vykradače hrobu, kámen ochrany. A tak co tady máš kámen ochrany?
Mhm. Ale to si bude líbit. Hele, Inkognito, to si bude líbit. In time, you will know the tragic extent of my failings. To jsou samý ty, tyhle. Samý takový pozitivní věci, tyhle. Jo, tady by měl být někde hřbitov. Jo, tady je ten, aha. Infarkt, nezvládl to. Lidi, já si jdu zapálit. A teďka jako vůbec nevím. Jako já totiž vůbec nevím, co mám teďka dělat, protože mám jenom tři hrdiny. Tady ty dva nový a Saxu. A to jako mně nepřijde jako hrozně dobrý nápad. Či zkusíme teda. Some may fall, but their knowledge lives on. A jako já vůbec nevím, jak to mám, jako... Jestli to nějak jako před do dalšího jako jít nemůžu. Třeba mám jenom toto. Jako, a nepřijde mě jako dobrý nápad. Hele, teoreticky by ses měl jako zbavit toho stresu. Víš, jako že se trošku zbičuješ a budeš víc v klidu. Jako mě nepřijde jako dobrý nápad ve třech jít na další výpravu, ty vole. Presy, člověče, já nevím, kde je Presy. Já prostě nevím, kde je. Jako tady je otazník prostě a zdár, jako já nevím. Jo, nechal jsem ji v hospodě. Nechal jsem ji v hospodě a od té doby jsem ji neviděl. Hele lidi, v každém případě jdu na cigáro.
Tak. Hele, akorát teda jsem zjistil, že když to nepojmenujeme ty lidi, tak umírají, jo. Takže prostě musíme pojmenovat. A... já teďka nemůžu najít, mám tu pauzičku, do prčic, tady, OK. Jo, aha, to je jako... Šampion, dobře. No tak dobře, tyjo. A já jsem to asi jel trošku blbě, teď jsem to pochopil. No jako chceš pokračovat jako bez, no, jako, tak jako víc lidí nemám, ty vole. Takže toto je Saxa. OK, toto je... Hele, tohle bude Tomáš totiž. Tomáš Števové. Já ti blahopřeju, Tome, ty vole. A kdo to povede, ty vole? Kdo to povede? Ale víte co? No právě teďka o tom uvažuji, že to zkusím jít znovu, jako víš. Jo, tenhle má zase nějaký jiný ty, tyvo, tenhle má... tak jo, jdeme. Takhle třeba. Hele, tak já zkusím mít znovu tu první... Tohle je lovnut, jo, tohle potřebujeme. Tvoje reakce, Tomáši, se mi opravdu líbí. Sakra. Ale neboj se, to bude v pohodě. A to prdele, ty vole. Zapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. Začíná to drsně. Tak, tady si dáme jeden výstřel, prosím. Tome, hele, jako bojové léčit, tyhle, tady ten nemá tu, on nemá tu, to je v prdeli. On nemá EET, tady tenhle, to je ale blbej křižák. Hele, prostě jsem si myslel, inkognito, vyřešil jsem to jednoduše. Já jsem si myslel, že když půjdu tady, takže půjdu znova tu lehkou trasu, což jsem se velice spletl, protože toto kurva vůbec není ta lehká trasa. A navíc tady ten blbec ani nemá EET, takže jsme úplně v prdeli.
5 až 9. Hele, tak to Skyvere otevří, bedna je prázdná, no dobře. Ale to jako je v pohodě, tak... OK. Jdeme dál. Co tahle bedna, to je taky prázdná? Aha, to je past. Nemáme, bohužel. A do prdele. Takže prosím tě, všechny je zastřel. Tyjo, to bude možná hodně bolet, ty vole. OK. Tak. Mám pocit, že ten pes bude asi kousat, teda jako. Krvácení, no. Ty vole, ještě jedno. Ten boj se nevyvíjí úplně tak, jak jsem si představoval. Tak. Výstřel, výborně. Tak. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Ty vole, dejme se trošku dohromady, ty vole. Tady je. Tady by někde měl být jako tábor. The path is clear. We require only the strength to follow it. OK, tady nic není, ty vás jsou tak šťastný, když tam nic není, ty vás. Tam je ještě hrozně moc těch místností. Ty pič, ty vole. Uf. Takže klasika. Ektoplazma, ty vole, co to do prdele je, ty vole. Takže tady toho zkusíme. Zkusíme ho ochromit. Tak a tady zkusíme teďka. Super. Au. Tak, teďka jeden krásný výstřel. To nebyl krásný výstřel. Takže opět zkusíme ochromit. Aha, tak nic. Výborně. Jo, klidně. Tak, a teďka, ne, tady toto, tak, teďka tady jeden krásný výstřel. A teďka by už... A teďka vyléčíme tady. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Tak.
teď se ukažte bílku. Jo, výborně, nic. Tak. Krása. Seize this momentum. Push on to the task's end. Hele, za to, jak jsi to pěkně teda zvládl, Tomáši, tak dostaneš nějaké talisman, jo? Sice nevím, na co je, ale... Hele, prostě dostaneš, jo? Vod? Tak, Saxo, vem tady toto. Oltář Chaotika. OK. Dotyk na oltář neměl žádné následky. Uf. Tak pojďme. Fu. Tak, hele, najez se. Ty si taky něco vem a jdeme. Uf. The match is struck. A blazing star is born. Ty vole, to vypadá. To vypadá, že bychom mohli jako chvilku přežít. Hlad? OK, klidně se najeste, ty, když máte hlad. Tak, Saxo, prohledej tu bednu. OK. A ještě se podívej tady do toho stromu, jo? OK, je to strom, dobře. The promise of safety. A do prdele, ty vole, co to je, kurva? Ty vole. Houbová škrabka? Ty krávo. No nic, tak... Ty vole. To nevypadá dobře. Tak zkusíme to rozmlátit, no. Chodící muffin, ty vole, no, ale ten chodící muffin teda budeme hlodat hodně dlouho, ty vole. Zkusíme ho omrát, ty vole. Tady bych řekl, že bude ten problém, že je nás míň než jich, teda, jako, jo, ty vole. OK, ty vole, no takže zrovna Saxa bude v první lajně, no. To není úplně dobře, to není úplně dobře, ale Saxa to zvládne, protože je to Saxa a je dobrá. Takže další výstřel. Ty vole, to skoro nic nedělá. Tak, výborně. Ty vole, to ti vydrží jo jak prase, ty vole. Není dobrý, tyjo. Toto vůbec není dobrý. Aspoň, že tak. Uf. No nic, tak zkusíme tady krvácení. Krása. No. Toho zkusíme ochromit. Teďka... Ne. Pořád tady ten... Ou. Výborně. Tak, a tady ten by mohl teďka... Ty vole, na to krvácení neumřel. No jako přesně ET, to je velká věc, ty vole. Tak. Teďka zkusíme to takhle vyčistit, jo. Přesně to jsme chtěli.
Takže tady dáme jedno omráčení. Tady dáme jedno. Snížíme stres. Ten mám ho pěkně zvýšil. Tak, teďka ho prosím tě zabij. Uf. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Hele, a sak se dostane tady tu krajinu. A tady ten dostane tady tuhle krajinu. Tak. Hele, takhle. Ty se podívej, co tam je. OK, mapa. Dobře, tak jdeme. Tady si vezmeme pochodeň. Vezmeme si. Spirits are lifted, and purpose is made clear. Do prdele. Au. Takže. Nám zbydou tři jídla. Uf, ty. To je špatně. To je špatně. To je špatně. Takže dáme dotku. Zkusíme dát dotku teda. Jo, máme dotku. Tyva, ten stres jede nahoru jako prase. Au. Takže. Tak, toho jsme omráčili, doufám. Au, ty vole, ten teda. Rána. To je sak se už začíná být pěkně ve stresu teda, jako, ale jako hodně ve stresu. Ty křičku, to vypadá strašidelně, ne? To nevypadá strašidelně, to je úplně v prdeli, jako. Au, ty vole, to je... No. Ale zkusíme to vyřešit jedním výstřelem, to by... No nic, no. Ten má 6, má dotku, ten má 4. Saxa je v klidu. No jako Saxa je, to máš pravdu, Saxa je úplně v pohodě. Hele, takže teďka ještě jednou, jo. Tomáši, potřebuji výstřel. Potřebuji
potřebuji prostě výstřel, který... No, tak jako nebylo to úplně špatný, jo. Saxon je první linie, OK, výborně. Tak a teď to Saxa začne řešit, jako. OK. Inkognito nemá pocit, že se můžu vrátit, teda, jako. A do prdele. Saxa, stres. Saxa je ve stresu. Saxa je ve stresu a... Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Nature herself, a victim to the spreading corruption, now formed with misintent. To jsem potřeboval. Pytel je prázdný, OK. Finální battle. Hele, tady je opustit výpravu, tyhle, jako. Jdem dál, ty vole. O, do prdele. Co to kurva je, ty vole? Toto bude asi hodně jedu, že? OK. Ty vole. Ty vole, on mě umře najet, ty vole, to mé. Injury and despondence. To nevypadá úplně dobře. Tyjo, teďka potřebuju prostě výstřel, který všechny zabije, jinak. Takže Tomáš bude kleptoman, ano, a Saxa, přesný střelec. Saxa zatím ruluje jak svině, tyjo.
Uf. No. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Okay. Takže tady máme už nějaký sanatorium, ty vole. Dobře, budíš. No, dobře. No, hele, tak už se našla presy. Snára, ty vole. Takže máme tady tři nový ty. Máme 10 000, jo. Takže zvětšíme si soupisku, protože potřebujeme hrozně moc nových jako, jo. Gold gleams like a dagger's point. Brutální množství nového masa do mlýnku, jo. Ty vole, tož toto je teda jako tak hnusná hra, ty vole, že... Vyčistit cestu po sobě, to jako to totiž jdeš... Ty vole, to je hrozný, ty vole. To je hrozný. Tak, co pak máme? Vykradač, ty vole, vykradače hrobu jsem tady viděl, že? Vykradač hrobu, ty vole, tak to seš tady dostaneš něco, vykradači hrobu, ty vole. Střelkyně zkuší, no tak tu nemáme, ty vole. Hele, morová lékařka, ty vole, studinka. Ale studinko spolu s presiv, jako budete, no máme tři postavy, jo, tři postavy, které jako, no Saxa v každém případě musí do opatství, jo. Takže Saxa prostě, jo, to je jako, to je naprosto nevyhnutelný, jo. Saxa se mu, ta je úplně jako, jo, v prdeli s nervama. Tak. Máme tady. Máme tady. To je jako všichni by měli jít jako prostě někam jako se vyklidnit, ty vole, protože to je. Hele, Skyvera pošleme taky se modlit. Nechci. Skyver se bude modlit. Tak, kde pak máme tu hospodu, tyhle? Tak, hospoda je tady. Ty vole, dva obrazy a pět těch. All manner of diversion and dalliance await those who cross the threshold with coin in hand. Takže. Takže Tomáš si skočí do toho. Do herny prostě, jo.
Inkognita, takže pozor. Skyver, ty chceš do nevěstince, ne, Skyver, ty prostě seš, ty seš křižák, ty vole, jako jo, chápeš, jo, jako, ty prostě seš, jo, to jako v žádným případě, jo. Já mám strach, jako presi zase poslat do té hospody, protože pak ji nikdo nenajde, ty vole. Takže máme tady, tenhle půjde vepředu, Storinka bude vzadu. Třetí potřebuje někoho na dvojku, ty jo. Potřebuje někoho na dvojku. Potřebujeme někoho na dvojku. Takže půjde Ezakiel. Takže v tom případě... Hele, inkognito. Ber to jako, jako je dárek, jo. A presi, ty vole, jako zase, jestli se zase, jestli za... Ona se zase ožere a nebude k nalezení, tyhle. Tak, kam půjdem? Tak, takže. Takhle, takhle. Studinka dozadu. A... jako, jako Stigura potřebujeme někam poslat, jako Stigura potřebujeme někam poslat. Stigura potřebujeme někam poslat. Dostavník, ne, sanatorium. Odstraňuje, tak. Ty vole, to... dobrý, OK. Tak. Tak, kam teda půjdem, ty jo? Krátká učedník, střední učedník, krátká učedník, krátká učedník. Krátká učedník. Hele, krátká učedník. Asi půjdeme zase do těch trosek, tyhle. Ach, bože, to je hrozná hra, tyhle. To je hrozná hra. Takže, máme tady lopatu, máme tady protijed. Tyhle, my nemáme žádný prachy už, tyhle. Vezmeme dvě lopaty. Ty vole, no. OK. Vezmeme dvě ty man... Ty vole, jako to je v prdeli, ty vole. Nejsou prachy. Nejsou prachy. No, tak jo. No.
OK, ještě tak vezmeme tady pochodně a tyhle, no. No, dobrý, tak jdem na to. Tyjo, to je tak, to jsem už tak hnusno, jsem dlouho nehrál teda jako. Pace out the halls of your lineage once familiar. Now, Boren. Jo, tady je jako boj hned, jo? No tak jasně, začneme z ostra. Pojďme. No. Tak. Zkusíme toho porce ochromit. OK, to se možná povedlo. Nebo nepovedlo, nevím. Tak, co toto je? Ou. Ty vole, tady máme krvácení. To by mohlo být not bad. As the fiend falls, a faint hope blossoms. OK. Výborně. To prostě u těch křižáků chcete. Tak, a teďka zabijeme tady tohodle. Tak nezabijeme, dobře. Formation is broken. Krása, lidi, krása střídá nádheru, tyjo. Tohle přesně jsme si představili. Tak, ale Stygu, vyber to, bedna je prázdná, no tak nebuď nasranej, tyjo, tak byla prázdná. To není vlastně Stygu, tyjo. To ještě jsme nepojmenovali. OK. Tady nic není. Tak jdeme dál. Tak, vyber to, obsah pytle je tvůj, další takové tyhle, co všechno bere. Ty vole, my jsme tu past. No, tak to je super. To jsem ani nečekal, takovýhle úspěch. Projdeme se tady nahoru. Rožni. Ale Studinko, podívej se na ty vole, jo. Wow, dokonce trade, ty vole, no tak to je fenomenální. Mechanical hazards possessed by evil intent. No, vem si, na jese. Tak, neotálím, však nikdo neotálí, ty vole. Ty vole, tady nic není, jo. Miluju místnosti, kde nic není, ty vole, jako. Před místnosti, kde nic není, nás nemůže nic zabít, což není úplně přesně, a do prdele, ty vole. A ještě jsme překvapili. Tě dostaneme sodu. Tak. V prdeli tady tohle. Ty vole. Volty si nebudu. Tak, pojďme. Au. Tak.
Ale já bych ho potřeboval tady, ty vole, jo, budeme to, musíme to přeskládat prostě, musíme to přeskládat. Protože tady dáme tohle, což je krásný. Ty vole. Řekl bych, že tady tento neznámý borec bude asi ve stresu. Vyřešíme. A nebo si... Ne, my nemůžeme si... Ne, musíme to pořešit. Okay. Tak. Tady tímto... Ne, tímto. To zabijeme, jo, tak. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Tak, ale studinkovím tady tu knížku. If only treasure could staunch the flow of otherworldly. Tak co pak bude tady? Tady není nic. To je ale krásné. Miluju místnosti, kde není nic. Už to zase začalo. The walls close in. The shadows whisper of. Už to zase začalo. May we find victory. Tak a pokračujeme. No ježiš, tak se najeste ty vole, když máte hlad, jako úplně v klidu. Tak, studinko, rychle to tady obsah pytle, jako vidíš to ty vole, klidně si ber. Tak, tyhle tady nic není, super. Bitva v místnosti s pokladem, to je přesně co chceš. Klaustrofobie. Tak, tady toto necháme teda na tu. Krev, co? Co to je, ty vole? Dobře, no, tak jo, ty vole, nevím, na co to je, ty vole. Ty vole, já jsem si zapomněl dát tu... No. A třeba ne. Taky mohl někdo umřít, sakra. Dobrý kolo. Teď začíná to špatný. Ty vole, studinku vůbec nevím, co je V30, ty vole. Abych ti řekl pravdu. Moc.
Pojďme. Jažiš, to bylo krásný. Teď bych potřeboval něčím. No, zkusíme tady toto, jo. Bude tíkat, tíká. Ne? Tak to bylo. Krása. Ne, tak ty vole, jako, že bych šel. Ty vole, tak to teda nevím, jestli tady tato výprava slibuje nějaký úsek historinko, otevř to. Ups. Co toto je talismán? Dostaneme za to tady takovou krásnou lepku. Ty vole, co to bylo? Aha. Ups. Asi jsem na to neměl klikat. No, co už. Takže rožneme si, pořádně si rožneme. The promise of safety. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ty vole, dáme si asi jídlo, že? No, dobře. Jako teoreticky bychom tu výpravu mohli ukončit, ale tady je ještě jedna místnost. A jako určitě vás stejně jako mě zajímá, co v té místnosti je, tyhle. Obvazy. No bohužel obvazy jsou jenom prostě na krvácení. Nevím, jestli bych tady pomohlo. No. Tak, poslední místnost, lidi. Respektive cesta k poslední místnosti. Tak, tady máme někde tu dotku, že? Tyhle, my máme vyměny. My máme vyměněný hrdiny, ty vole, to je v prdeli. Okay. To není dobrý. Takže zkusíme tady ty dva trošku jakože oslepit. Ne, tyjo, to je otrava, výborně. Tak, tady máme brokádu. Někdo mohl umřít, že jo? Tyjo, celý dva. Tak, a teďka si dáme klasiku, výborně. Tak a teďka tady nějak zastřel toho vzadu, ty vole. 4 až 8, 7, pěkných 7. A... Seize this momentum. Push on to the task's end. Jo, tady bylo to, co to je to.
No asi to chci, ty vole, no. Popel, dobře, dobře. Mohlo to být horší, ty vole, mohlo to být horší. Tak, rožneme si a jdeme do poslední místnosti. No tak krása, krása. Máme to projít. Paráda. The great ruins belong to us. And we will find whatever secrets they hold. Potřebujeme moc peněz, ty vole. Máme málo peněz, ty vole. Tak, co pak to tady máme, ty vole? Ezekiel má level. Nenávist ke zvířatům. Ezekieli to ti dokáže odpustit. Můžem na to? Dobře, studinka, co? Strach ze zvířat. Což je velice dobře. Ani to je velice dobře, protože ty vole... He bears the burden of a thousand lifetimes. Tak, jak jsme na to? Saxa se nám někde ztratila, OK. Inkognito je čistý Tomáš, ty vole, máme tady. Máme lidi úplně... Co to je? Horský vůdce. At home in wild places. She is a stalwart survivor. No tyhle, tady jsou nějaký tábornické dovednosti, nomádský povoz. Ty vole. Trinkets and charms. Ty vole, jako si myslíš, že kradu? Dobrý, OK, ty vole. No. Takže Stigur se zbavil jednoho negativního rysu. No, tak ti jsou úplně v prdě. No a teďka teda je otázka. Hele, teďka je otázka. Tady máme jednu vetešnici. A tady máme jednoho okultistu, jako. No ty bych asi jako přijmul do našeho týmu. To fight the abyss, one must know it. Hele, takhle. Presi může jít, Inkognito může jít. Inkognito na trojku, Presi na konec, Skyver na jedničku, Tomáš na dvojku, jo. Takže jak jsem to říkal, Skyver, tady ty lidi využijí, takže Skyver na jedničku, Tomáš na dvojku, Presi na trojku a Inkognito na čtyřku. Takže takhle máme teďka tým na misi. Tak. Tak tady máme toho. Tady toho si musíme nechat. Lidi potřebují postavu. Kdo se hlásí, ty jo? Tak to bude Bária, ty vole. Bária bude druhé, třetí křižák, ty vole. Dáme Báriu. Je tady zelený? Třebu zelený pro Báriu. To tady není zelený. Co zelený pro Báriu? No, tady něco bude fialový. OK. Tak, takže Báriu rozhodně hodí. Ty vole, jako my zase jako nemůžeme tak jako prostě... Hele, Báriu, vy se modlit, jo. Tak, co tady toto, ty vole?
ale tady ty vole sebe, sál pokání je teďka plnej, ty vole, jako on se rád mrská, ty vole, ale... Ale víte co, takže uděláme to jinak, tak sanatorium... Tak šupneme ho tam a sebebrskača mu odoperujeme. Tak. OK, OK, takže studinka, co studinka? Ty vole, studinka. Tady to začíná být nějaký jako hrozně velký špatný jako. Takže studinka, proč ne? Utratil prachy asi v obě, ty vole. Aha, tohle nevylepšíme. Tak, hospoda. OK, storinka si dá panáka. Dobře. Zach si zande zase do bordelu. A ty vole, Stigur nemůže jít do herny, ty vole. Proč nemůže jít Stigur do herny, vole? Aha, protože on chodí se jenom modlit, vole. Dobře. Takže Stigur se bude pomodlit. OK. Tak, my zase nemáme prachy, ty vole. Jak tady získáme prachy? Potřebujeme prachy. Tak to asi nechci. Ne, s kamerem, buď úplně v pohodě, ty vole, ale jako... Ty vole, jako já ty vole, teďka jako se vůbec nevím, ty vole, teda. Jako my další výpravu jako neufinancujeme. Tady pořád máme toho borca. In time you will know the tragic extent of my failings. Jako je tady toho hodně co dělat teda, jako je třeba říct, je tady toho hodně co dělat. No nic, no, tak zkusíme to, co dám. Ty, co to tady je? Střední. To já nechci střední, ty jo. Krátká, toto chci, krátká. No tak jdeme, no. Králíčí nora, ty vole. Tak, 8 pochodní. Ty vole, to se mě vůbec nelíbí, ty vole, teda. Nemáme žádnou lopatu, ty vole, no. No. They breed quickly down there in the dark. But perhaps
perhaps we can slay them even faster. Ty vole. Začíná rychle teda, ty vole. A handsome reward for a task well performed. Inkognito, nemůžeš si dívat, kam šlapeš, ty vole. Uf. Ty, co to je? No vydá, konečně. Opilec, no, to je výborný, vole. Tak, ty vole, taky nic? OK, ty vole, jako... Vůbec nemám proti tomu, jakože... Hele lidi, tady je nějaký táboření nebo něco, jo? Nemůžete se mě podívat, jestli to... Ještě jedno jídlo pro jistotu inkognito. Tak, dáme si světlo, ještě jedno a jdeme na to. Tady už musí být nějaký boj, ty vole. Není. Ty vole. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Boj. Oh shit, co to kurva je, ty vole? Co to sakra je? Sekáč vepřů, bubeník vepřů a mrchožrout. Ty vole, to má 21 životu tady ta svině. Odolnost proti krvácení, no tak to je výborný. Výborně. Zkusím je obráčit. Tyhle jako nevím, co to je, ale tyhle jako nezdá se mně, že by to bylo jako... Necítím se úplně bezpečně, když je vidím. Ty vole. Jo, tady to je ten, co nemá tu... No, to jsem čekal víc teda, jako. Takže hele, ještě jednou to vezmeme tady takhle. Au. Proč nemůže chcípnout třeba? Hele, výborně.
Výborně. Bebop a Rocksteady, no tyhle, taky mě to tak připomnělo. Tak, zkusíme se vylečit. No, tak to je všechno, dobře. Dobře, no tak ale to nějak zvládneme. No, tady Presy vezme tu škatulu. Krásný tu. Rožneme si a jdeme dál. A do prdele, ty vole, co se zase ti pavoucí? Ty pavouci dělají tu otravu. Dobrý. Inkognito, jsi ještě tady? Onslaught. Destroy them all. Člověče, řeknu ti, pěkně si na tebe zasedli teda. Soaks the soil, feeding the evil therein. No. Inkognito to byl dobrý, jo, jako je potřeba říct, že byl fakt dobrý, jako jo. Their formation is broken. A... Jo, tohle byl vlastně z Inkognita. No. Hele, ale i kvůli tomu, že za to Prezi, Tomáš a Skyver, jo, jako prostě chápeš, jo? Obětní kámen, podíváme se na něj. OK. Díky Skyvere a... To je Inkognito taková krásná, napšlapaná stavba, skladba. Na rozloučenou Inkognito, na rozloučenou. Je třeba říct, že Inkognito to nezvládl. A dobrou Skyvere a díky. Inkognito to prostě nezvládlo, no. Ty vole. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
finding the stuff is only the first test. Jo, nechci to klidně. How it must be carried home. Ale Tomáš, jako to není hezký, jako jo, prostě seš tam jako s dalšíma lidma, necháváš si to pro sebe. Ups. Mind that such missteps are the exception and not the rule. Ty vole, to je prostě hůz, ty vole. Tak co tady, vole? No. Ty vole, ten krvácí, ten má sněď, ty vole. Ty vole. It's not good. No. Tak zkusme to. As the fiend falls, a faint hope blossoms. To je v prdeli, lidi, to je tak v prdeli. Tomáš, vydrž, pomoc je na cestě, teda. A Skyvere, ty taky vydrž? To musíš dát teďka, jako. Tome! Tome, to musíš dát. Nebo takhle? Naděje zásahu 85, naděje zásahu 90. As victories mount, so too will resistance. Uf. Poslední místo, ty vole, ona má to, ona má otravu, ty vole, tak. Jestli protijet, ty vole, studinko v klidu, ty vole, presi vlastně, presi. Presi v klidu si dej protijet, jo, úplně v pohodě. Co je tady toto, vole? OK. Kámen ochrany. Ale kámen ochrany dáme tady Skyverovi, tak. Takže poslední... A do prdele! A do prdele! Tak, zkusíme udát dotku. Ty vole. Tak, zkusíme udát dotku a zkusíme tady ty dva jako tak trošku jako zmást, omráčit, tak jenom jednoho, dobře. Dobře, tak a teďka... Ty vole, tady to budeme zabíjet hodinu, ty vole. To budeme ho zabíjet, no.
Such a terrible assault cannot be left unanswered. No, přátelé. Přátelé, nechci být špatným prorokem. Ale... toto nevypadá moc dobře. Place for the weak or the foolhardy. Skyvier už šel spát, že? Tak to je v pohodě. To je v pohodě. Storinko, Tome, nepůjdete už taky spát? Ne? Ne? Nepůjdete? Injury and despondence. Set the stage for heroism or cowardice. Hrdinové budou vystresováni paráčkou, no ale aspoň přežijou, ty vole, jako. You cannot learn a thing you think you know. No, přátelé. Co na to říct? Co na to říct? A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. No. No, toto nebyla z nejúspěšnějších výprav. No, ale tak přežili jsme, že? Přežili jsme. Ty vole. Co tady máme? Dalšího zbojníka. Zbojníku máme dost. Tyjo, tady je nějaké bore s čoklem. Tyjo, tady vypadá hustě teda. Tohle vypadá hustě. No malinko jsme rozšířili hřbitov. Malinko. No. Ty vole, vlastně to nebyla stejně, to byla presy, ty vole. No. No, teoreticky do další výpravy mohly jít Ezaki. Stigur vpředu. Stodinka vzadu. Takhle bychom mohli udělat další výpravu, jo? Teoreticky. Ale my ani sakra nemáme prachy na to, aby jsme prostě tu výpravu jako... Jo, králičí nora, tam nám dali na prdel, že? Prostě tady nejdám, zaplať pambu, tyba. No v každém případě... Ezekielovi můžeme vylepšit dovednost. A jako myslím si, že u Ezekiela je jako prostě základ ty broky, že? Já můžu vylepšit všechno, jo? Já na to nemám prachy, ty vole.
Tady ta dotka je taky dobrá věc. Ale prostě vylepšíme Ezekiela, tak. Jo. No a v tom případě teda, když můžeme tak vylepšit Ezekiela, tak nechápu, proč my jsme brali tady tohodle s turbanem. A vezmeme prostě Ezaka, tak. Ty vole, máme 735. Tak to je super, vole. To je bomba, vole. Tyjo, tak tady toto můžeme prodat, jo? No, jasně, ano, chci, vole. Potřebuji peníze na další výpravu, tyjo. Počkej, ale oni mají ještě něco u sebe, že? Právě jsem si tak jako uvědomil, že lidi nebudou mít žádný majetek, jako jo. Člověče neznám. To vůbec neznám. Vůbec neznám. Je tady už je veterán. Dobrý. No v každém případě. Tady tu partičku pošleme na... na další tu, jo. Ženské, ten nic jiného mě nemůže. Toto je plus 5 k ochraně. A tady toto prodáme. Ale to jsou asi stejně kraviny, prostě to prodáme, potřebujeme peníze, tyva. No, prostě úplně ničemu takový kraviny, tyva, nepotřebujeme. Dneska bylo v práci super, protože jsem nebyl, což jako to je přesně to, co chcete. Teďka teda jako takže toto máme výpravu, jo. Saxa je nezvěstná. Presy, ty vole. No nic, Bariu, počkat, ještě bychom teda měli řídká krev, ty vole. Není řídká krev nemoc? Řídká krev není nemoc. Ty vole, 5000? Jako 5000 za presy, sorry, ale to tu řídkou krev jako ber na to nějaký vitamíny, ty vole, nebo něco. Ach, bože. Ty vole, jak se tato, jako můžete mě někdo říct, jak se tato hra jako hraje, jako. Takže tady to hodíme tady do bordelu. Pr-
depresi tentokrát, pošleme tady vole meditovat. A hele Tome, jako víš co, asi takhle. Ne, nechci to tak. Asi takhle. Tak, Ezák, dobrý. Storinka na výpravě a Bariu. Hele, Bario, budu na tebe extrémně hodný, jo. Extrémně hodný, ty vole. Tak, a to jsou zvědavý, jak za 1360 Kč pořídíme další výpravu, ty vole. No nic, no. Hele lidi, jako to bych viděl, že asi všechno. Kolik je? 11 hodin? Tyjo, proč tady mám tohle, tyba? Tady nevím. Ježiš, tyba, to je hrozná hra, tyba, to je hrozná hra. Hele lidi, můžeme si dát na závěr anketu. Jestli... Dneska to už je třetí anketa, ale... Jo, otázka je prostě, jestli tu hru hrát nebo ne, jo, prostě, protože, oh, to jsem nechtěl, ale to nevadí, šup, OK. Jo, rozumíme si, jestli to hrát nebo ne. No jako studinku, určitě jsou tam nějaký vychytávky, jak tuhle hru hrát, ale tak jako znáš mě, jsem Stigur a chápeme se, jo, prostě, jo, jestli vás to baví nebo nebaví, hele, zahlasujte si a já si ji zapálit. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl.
No hele lidi, beru to teda tak, že OK. Že teda tohle můžeme hrát dál. Takže jo. V úterý, nevím jak to udělám v úterý, protože a poněvadž se Standa rozhodl taky nějak jako streamovat, tak jako ještě nevím. Přehod se dělat tu keynote. Takže uvidíme. Hele lidi, to je pro dnešek všechno. A bylo to teda hrozný. Toto byla fakt jako hnusná hra, to byla opravdu hnusná hra, tyhle. To je jako... Takhle si nepředstavuju jako ale já zase mám rád tady takovýhle jako zlý hry, jako se přiznám, no. Ale tato teda jako byla extrémně zlá na mě. Takže jo lidi, zatím se mějte a čau.